Sloni, tito mírumilovní obři zvířecí říše, fascinují lidstvo už po staletí. Dnes se ponoříme do světa domestikovaných slonů, prozkoumáme jejich historii, životy a výzvy, kterým čelí. Existují 3 odlišné druhy slonů: africký slon savanový, africký slon pralesní a slon indický. Slon indický se dále dělí na 4 poddruhy: srílanský slon, indický slon, sumaterský slon a bornejský slon. Tady v Thajsku sdílíme svůj domov s indickým slonem. Zatímco sloni kdysi volně putovali rozlehlými krajinami, lidská činnost jejich přirozené prostředí výrazně zmenšila. Dnes je populace rozdělena do 2 hlavních skupin: divocí sloni a domestikovaní sloni. V Thajsku žije přibližně 4400 divokých slonů a 3800 domestikovaných slonů. Divocí sloni jsou velmi společenská zvířata, žijí v matriarchálních stádech o 5 až 10, někdy až 20 jedincích. Daří se jim v oblastech s dostatkem potravy a vody, například v houštinách a lesích. Tito mírní obři jsou býložravci a tráví asi 12 hodin denně hledáním různých druhů rostlin. Aby si doplnili stravu, často konzumují solné výchozy, aby získali nezbytné minerály. Divocí sloni mají rozsáhlé domovské území, které pokrývá přibližně 300 až 400 čtverečních kilometrů. Toto rozsáhlé území je nezbytné k zajištění jejich potravy. Vztah mezi lidmi a slony sahá tisíce let do minulosti. Původně byli sloni divoká zvířata, která byla chytána a cvičena pro různé účely, včetně dopravy, práce a dokonce i válčení. Důkazy naznačují, že praxe chytání a domestikace slonů v Thajsku začala již v období Sukhothai kolem roku 1249 našeho letopočtu. Postupem času se role slonů v thajské společnosti vyvíjela. S úbytkem slonů se staly nezbytnými pro dopravu v hustých džunglích. Později byli zaměstnáváni v dřevařském průmyslu, kde tahali klády z lesů. Avšak po zákazu těžby dřeva v roce 1989 se jejich role opět změnila. Dnes mnoho domestikovaných slonů nachází práci v turistickém průmyslu. Ačkoliv to poskytuje zdroj příjmů pro majitele slonů, přináší to také určité výzvy. Sloni jsou velká zvířata s výraznými nároky na potravu. Náklady na krmení slona, který denně spotřebuje přibližně 300 až 400 kg, tedy asi 10% své tělesné hmotnosti potravy, představují pro majitele značnou zátěž. Aby uspokojili své nutriční potřeby, tito mírní obři se živí především trávou, bambusem, popínavými rostlinami, kořeny, listy, kůrou stromů, různými plodinami a také některými druhy ovoce. Voda je pro slony také nezbytná, mohou vypít 100 až 150 litrů denně. Péče o domestikované slony je náročný úkol. Ošetřovatelé slonů, nebo také jejich pečovatelé, hrají klíčovou roli v jejich pohodě. Jsou zodpovědní za krmení, koupání a poskytování lékařské péče slonů. Sloni jsou inteligentní a společenská zvířata, která potřebují duševní i fyzickou stimulaci. Aktivity jako koupání, hraní si v blátě a interakce s lidmi přispívají k jejich celkové pohodě. Navzdory své velikosti mají sloni citlivou kůži, která je náchylná ke spálení sluncem a kousnutí hmyzem. Nanášení bláta na jejich tělo působí jako přírodní opalovací krém a repelent proti hmyzu, což pomáhá chránit jejich kůži. Pravidelné koupání je také nezbytné pro udržení dobré hygieny a prevenci kožních infekcí. Také pomáhá ochlazovat tělesnou teplotu. Věděli jste, že sloni nemohou potit kůží tak jako lidé? Jejich silná kůže brání úniku tepla, mohou se potit jen mírně přes nehtová lůžka kolem svých drápů. Proto je tato oblast často vlhká. Ale to nestačí k jejich ochlazení. Tak jak tedy sloni snižují tělesnou teplotu?
Za prvé, mávají ušima. To pomáhá odvádět teplo prouděním krve a funguje to jako přirozený vějíř. Za druhé, malá množství vlhkosti z jejich očí také pomáhají, i když jen trochu. Nejdůležitější je ochlazování a pití vody. Proto se sloni ochlazují ve vodě 4x až 5x denně v závislosti na teplotě. A proč jim vlastně trhneme kůži? Trhnutí nám pomáhá zkontrolovat, zda nemají řezné rány nebo kožní problémy. Zabraňuje to parazitům a infekcím. Pomáhá to odstranit larvy schované pod kůží. Pomáhá to eliminovat larvy krevsajících hmyzu pod kůží, což pomáhá předcházet parazitům a infekcím. Odstraňuje to odumřelou kůži, která způsobuje svědění. A udržuje to jejich kůži čistou, zdravou a pohodlnou. Čas na ochlazení není jen zábava. Je to zásadní pro zdraví a štěstí slonů. Budoucnost domestikovaných slonů je složitá otázka. Ačkoliv se vyvíjí snaha o zlepšení jejich pohody a životních podmínek, přetrvávají výzvy jako ztráta přirozeného prostředí, konflikty mezi lidmi a slony a nelegální obchod s volně žijícími zvířaty. Ochranářské organizace a oddaní jednotlivci neúnavně pracují na ochraně slonů a jejich přirozeného prostředí. Podporou těchto snah a propagací odpovědného turismu můžeme pomoci zajistit přežití těchto nádherných tvorů pro budoucí generace. Vítejte v naší sloní rezervaci na jihu Thajska. Malý ekologicky šetrný útulek s více než 160 lety rodinných zkušeností s péčí o slony. Blaho zvířat je naší nejvyšší prioritou. Věříme v etický turismus, který skutečně podporuje budoucnost asijských slonů s důrazem na soucit a respekt. Důrazně se stavíme proti krutosti a jsme odhodláni poskytovat lepší péči, hlubší porozumění a celoživotní vzdělávání. Prostřednictvím naší sítě etických slonních parků pracujeme na ochraně, vzdělávání a inspiraci, abychom vytvořili budoucnost, kde sloni a lidé prosperují společně. V naší sloní rezervaci je naším posláním zajistit slonům nejvyšší kvalitu života a bezpečné, pečující prostředí pro jejich rehabilitaci. Oceňujeme hluboké, smysluplné pouto mezi lidmi a slony, spojení, které dělá toto místo skutečně jedinečným. Zde jste srdečně zváni k vytváření nezapomenutelných vzpomínek s těmito jemnými obry v klidném, přírodním prostředí. Sloní nemocnice. S hrdostí podporujeme nadaci pro slony Jižního Thajska, známou jako STEF. Jedná se o charitativní organizaci registrovanou ve Velké Británii, která se věnuje zdraví a pohodě slonů. STEF poskytuje bezplatnou veterinární péči slonům v Jižním Thajsku s plně zaměstnaným týmem v jejich nemocnici v provincii Phang Nga a mobilní klinikou, která zasahuje i v odlehlých oblastech. Díky vaší návštěvě jde 3% z každého vstupného přímo na STEF, což pomáhá nemocným nebo zraněným slonům získat potřebnou péči. Chcete-li se dozvědět více, navštivte southernthailandelephants.org. Obecně platí, že pokud uvidíte slona na řetězu nebo v ohraničeném prostoru, nemusíte se znepokojovat. Nikdy se to neděje bezdůvodně a tím důvodem je vždy bezpečnost slona. Někdy mohou být nemocní nebo procházet hormonální fází zvanou must, která může způsobit jejich nepředvídatelné chování. I sloni vychovaní s láskou si stále uchovávají divoké instinkty. Tyto případy jsou vzácné a děláme vše proto, abychom se o ně postarali dříve, než k tomu vůbec dojde. Pro nás jsou sloni rodina. Chráníme je s láskou a odpovědností. Bezpečnostní informace. Než začnete svůj zážitek, věnujte prosím chvíli seznámení s těmito důležitými bezpečnostními pokyny. Žádný běh? Pro vaši bezpečnost a pohodlí slona prosím nikam v areálu neběhejte. Zůstaňte sticha. Mluvte potichu. Hlasitý křik nebo ječení může slony vyděsit nebo rozrušit. Dohled nad dětmi. Všechny děti mladší 11 let musí být neustále v doprovodu pečovatele. Blížící se sloni. Nikdy nechoďte ke slonovi bez přítomnosti ošetřovatele slonů. Zůstaňte vpředu, vždy blízko přední nebo boční strany slona. Oční kontakt jim pomáhá se uklidnit. Dotýkejte se jemně, sloní kůže může vypadat tvrdě, ale ve skutečnosti je citlivá. Buďte prosím jemní.
Krmte pouze sloním krmivem. Prosím, krmte slony pouze schváleným krmivem, které je k dispozici v centru. Lidské jídlo může být škodlivé. Nevyhazujte odpadky. Pomozte nám udržovat prostředí čisté pro radost a bezpečí všech. Umyjte si ruce. Prosím, umyjte si ruce před krmením slonů. Žádné focení s bleskem. Klidně si foťte, ale laskavě vypněte blesk. Nepřibližujte se ke slonům sami. Průvodce a ošetřovatel slonů musí být přítomní po celou dobu. Děkujeme, že jste naslouchali a užijte si smysluplný čas s našimi jemnými obry.